Čauky, tady Mary Ju a dneska testujeme kosmetiku influencerů. Mohou čeští influenceri udělat fakt nějaký kvalitní produkt? Nebo je to jenom pro peníze? Víte, že já se v kosmetice docela vyznám. Proto začneme první kosmetickou značkou NK. Je to kosmetická značka Natálie Kočendové. Podle TikTok a Instagram kritiku je to nejkrásnější žena České republiky. Nevím, je to fakt krásná žena, co si budeme. Samozřejmě skvělý, že influenceri dělají produkty a doufáme spolu, že to budou i kvalitní produkty, jo? Nezapomeň podpořit moje videjko, dát like, pro mě je to fakt důležitý. Já jsem jenom teďko v začátcích a prostě bez vaše podporu nepřežiju, jo? Pak napište v komentářech, čí značku mám otestovat příště. Kosmetiku Natálie můžete objednat na její webové stránce. Tady pozor, já mám ráda, když webová stránka vypadá dobře, prostě když nevypadá dobře, popravdě se mi nechce ani odtud objednávat. Prostě podle mého subjektivního názoru dalo by se to udělat nějak líp. Kužel tady prostě ten web vypadá jak z roku 2010 a popravdě jak tu webovou stránku neznám, a jak jsem tam prostě nikdy neobjednávala, tak moc se mi ani tam nechtělo objednávat, takhle to řeknu, jo? Takovýhle stránce nedůvěřuješ, i přitom, že chápu, že prostě to zastupuje influencerka, že je to její značka. Teď koukám, že na počítači to vypadá hodně líp. Jedině co, tak trošku dodělá to jako mobilní verzi. Ale i tak mi to přijde prostě takovej vibe 2010-2005, prostě nevím, jak vám to popsat. Já jsem objednala tady tuhle sádu. A ano, lesk s tuškou 560 korun. Napište, jestli myslíte, že je to dobrá cena nebo ne. Pak jsem objednala paletku Stinu za 890 korun. Jako nechci nic říct, ale ty ceny za mě jsou fakt nějaké trošku moc vysoké. Celá objednávka mi vyšla skoro 1500 a popravdě nechtělo se mi za to tolik platit, prostě nechtělo se mi, prostě představte si, paletka stojí 900 korun, dáte plus 200 korun a můžete koupit prostě paletku Too Faced, paletku Tarte. To jsou prostě značky, které už jsou milion let na trhu a kterým opravdu důvěřuješ. A tady prostě kupuješ paletku od Natálie Kočendové za 900 a říkáš si, bude to stát fakt za to? Tyjo, tak to fakt jako nevím. Dobře, ještě cena s tím leskem a tuškou a i tak jako 500 korun za mě je to fakt dost. Lesk Fenty stojí prostě 500-600 korun, chápete? A je to prostě lesk ze Sephory. Jako co si budeme, s těch cen jsem byla fakt překvapená. A teď jak znám prostě tu vysokou cenu, tak samozřejmě budu koukat na tu kvalitu až. A nejenom na kvalitu, a taky na obále a tak dále. Kdyby to stálo třeba, já nevím, o dvakrát míň, tak by moje požadavky se docela jakoby snížily, ale teďko a ty požadavky na tu kosmetiku, na tu kvalitu budou fakt vysoké. Takže pojďme se na to podívat. Teďko se vrátíme o pár hodin zpátky. Tak jsem akorát vyzvedla balíček, pojďme se na to podívat. Marie, děkuji za nákup. By NK Natálie Kočendová. Takže mám tady první sádu, ve které je akorát tuška a lesk na rty. U mě je to odstín Darling. Thank you.
taky se omlouvám, že nemám nějaký extra moc fresh teďko make-up. Byla jsem takhle celý den a prostě nechtěla jsem dělat nic nového. Víceméně uděláme prostě tu zkoušku na očích a samozřejmě na rtech. A na to nepotřebuji nějaký úplně perfektní make-up. Pojďme pyrně nanést tu rtěnku. Chci prostě začít z těch rtů. Mě suchá textura, ale nevím, nějaká jakoby suchá a nesuchá. Nevím, jak vám to popsat. Přijde mi, že ta tuška není dostatečně pigmentovaná, že prostě musím tak jako nanášet několikrát po jednom místě. Nevím, nejsem úplně nadšená z té tušky. Teď uděláme takový test vydrží. Trošku počkáme. Teď vám řeknu svoje dojmy z těch balení. No, hele, jako vypadá to docela tak jako elegantně, docela ve stylu prostě Natálie Kočendové, ale jsou strašně takové lehké. Je to prostě cítit, že jsou to levná balení. Já nevím, jak vám to popsat, je to prostě strašně takový plastový, lehký. Prostě necítím, že je to lesk ze Sephory, chápete třeba, ale cenově je to prostě skoro lesk ze Sephory. Pojďme se podívat tedy na tu vydrž. Už je to po pár minutách. No. Ne, ta tuška prostě za mě ne. Ne, tuška se mi nelíbí, i že prostě takhle se odtiskává se, prostě podívejte se, já teďko mám úplně všude takovýhle mezery. Pojďme teda na ten lesk. Má velmi příjemnou vůni. Lesk mi připomíná takovou trochu olejovou texturu. Že je to takový něco mezi olejem na rty a leskem. A je to příjemný na rtech, musím říct. Ale přitom nějaký úplně mega lesk jsem nezaznamenala. Jo, je to dobrý, příjemný na rtech, ale nedělá to nějaký efekt wow, jo? Dobrý, průměrný lesk olej na rty. Za mě tuška rozhodně ne, ale lesk ano, ale zase ne za tolik peněz. Tady asi u toho končíme. Pojďme se vrhnout na hlavní hvězdu tohoto večera. Je to vlastně paletka. Balení za mě zase rozhodně nevypadá na ty peníze, kolik to stojí. Ale musím samozřejmě pochválit, že je to velmi takové praktické balení. Za mě je to prostě tenký, je to bez žádných, já nevím, věci, které by mě vadily, prostě je to fakt jednoduchý při použití, což je super, zrcadlo tady je. A taky se mi líbí i ta palitra, která za mě úplně popisuje Natálii, vždycky nosí takové nude barvy. Kvůli čemu jsem byla rozhodně překvapená, tak ta pigmentace je opravdu skvělá. Jako za mě hlavně ty saténové stíny jsou fakt překrásné. A zatím, já ještě předtím, než to zkusím na svých očích, se mi ta paletka opravdu líbila na těch svočích. Jedině ty matné stíny jsou takové trošku sypky až moc, možná. Doufám, že prostě ta paletka bude vypadat i dobře na očích. Začínám tady hnědou barvou. Můžeme vidět, že je taková světlejší hnědá. Musím říct, že na našem tvrdším takovým štětečkem, což by mělo být jako nejvíce pigmentace, ale bohužel dělají se mi skvrny a je to prostě takový průhledný. Pojďme přidat takový tady ještě černý stín. A ten se mi popravdě nelíbil jediný na těch swatchích, protože je fakt takový, není úplně černý. Je to prostě šedý. Oh.
Je to těžké pracovat s těmito matnými stínama, 100%. Podívejte se, jak se sypou. Ale to se jakoby stává docela často, jako musím říct. Nevšimáme si, že máme tady úplně špinavý make-up, že mám tady už skvrnu, no to je jedno. Ale bohužel jsem fakt zklamaná. Pojďme přidat teda nějaké zlato, které by nás mělo zachránit. Používám tady tento odstín. Ten je jako už docela, ale zase prostě na těch swatchech to vypadalo hodně líp, já teďku na našem prstem, ale prostě to nevypadá nějak extra. Na těch swatchech fakt to bylo lepší. Tento je dobrý stín. Takový divnější make-up, snažila jsem se jako tu situaci tady zachránit. Ale stejně musím říct, že ty matné stíny mě se prostě tady nelíbí. Je těžké s nimi pracovat a pojďme udělat radši na tom druhém oku něco prostě takového přirozenějšího, jednoduššího. Použiju tento takový cihlově oranžový odstín, který za mě je docela světlý. Chybí mi... Ne, tady mám ještě, okay, dobrý. Pak nanesu další saténový stín. Zase, na těch swatchích to vypadalo nějak líp. Prostě, já nevím, kdybyste vyzkoušeli drahé stíny, takové jako z drahých paletek, byste pochopili, že prostě ten drahý lesk se strašně odlišuje od obyčejných takových drogerkových paletek. Je to prostě úplně něco jiného. A ten lesk je právě tady prostě drogerkový. To je prostě levnější lesk. Já nevím, jak vám to popsat. Tento třpitivý stín do vnitřního koutku, který jsem dala, vypadá vlastně takhle. A ten je docela krásný. Prostě na takový ice look by to bylo dobrý. Takže udělat nějaký jednodušší denní look, ano, dá se s ní úplně v pohodě. Večerní make-up za mě spíš ne, je to prostě těžký s těma stínama pracovat. Oh, já jsem fakt doufala, že se mi tak líbily ty swatchy, tyjo. Já se sejdu odličit, prostě to nemá všechno smysl. Já jsem fakt zklamaná, že kdybych byla obyčejným zákazníkem, a nekupovala bych to na video, bych byla strašně nasraná, protože jsem nechala prostě 1500. A mohla bych utratit 1500 fakt efektivně ve Sephoře. Koupila bych pudr od Huda Beauty za 800, k tomu ještě lesk od Fenty třeba. A to bych měla 1500 přímo. A nebo bych koupila vonávku Kajaly. I tak jsem prostě naštvaná, že jsem utratila tyhle peníze. Já tady fakt nechci nikoho tím urazit, říkám svůj subjektivní názor. Můžete věřit, můžete nevěřit, mě je to jakoby absolutně jedno. Snažila jsem se to vám nějak zdůvodnit. A já asi jdu se umýt, kdyby to stal třeba tatuška s tím leskem, třeba, ok, 250-300 korun. A ta paletka by stala 490, tak bych tolik na straně nebyla, ale za takovou cenu, kámo, tak bohužel ne, prostě já se omlouvám, ale takovýhle moje finální líčí. Napište, jestli se vám líbil tento formát videí. Čí kosmetiku příště máme vyzkoušet, protože těch značek je v poslední době nějak hodně. No a já asi jdu se umýt. Čau! Ježíšku, do mě ty peníze vrátit, já nemám ani zaplacený ten YouTube. Ach jo, proč? 1500, oh my god.